entre otras cosas, aventuras peligrosas en las que te arriesgues a vivir siendo feliz. Me darás entre otras cosas aventuras deliciosas en las que me arriesgaré a morir. Y seguiremos siendo quienes dicen la verdad, que vamos descubriéndonos con naturalidad, dando de qué hablar, dando ejemplo de cómo se debe amar. Poco a poco se me caen los besos en tu piel, mientras que mis manos quieren conocerte bien. Y en tu pecho un temblor delata tu intención de caer en la tentación. Ale kde pak, příteli, já ti přece věřím. Jenom nechápu, jak jsi došel k takovým závěrům. No tak, co si Roque a matka tady povídali no, o Valentíně? Nějak to souviselo s dědictvím, které pan Luis Felipe nechal své dceři. No pokud vím, tak ty peníze měla na starosti teta Celeste. Jak by je mohla mít matka? Poslyš, co pak ona je před smrtí nedala Valentíně? Tak vůbec ne, hochu. Nic takového. Jsem si jistý, že se jich tvoje matka nějak zmocnila. Ale proč jsi tak jistý? Říkala snad o tom něco? To ne. Ale neslyšel jsem úplně všechno. Jen část. Je to jen domněnka. Ale jak jsem zatím poznal tvoji paní matku, nedivil bych se, kdyby tu chudinku Boubelku zase nechala bez jediného pětníku. Hm? Dobře. Řekni mi zcela přesně, o čem tady mluvili. No tak poslyš. Ona říkala, že investuje Boubelčiny peníze, aby takto její dědictví rozmnožila. Tak to řekla. Musím zjistit, zda to tak je. A jestli máš pravdu, vrátí moje matka Valentině její dědictví do posledního centu. To přísahám. Oreste, uvědomuješ si, co mi to říkáš? Co já můžu vědět o tom dědictví? No, tak mi vysvětli důvod tvé náhlé cesty, kterou si údajně podnikla do Švýcarska. A která se kryla s úmrtím tety Celesty. Co tím chceš naznačit? Že jsem zabila tetu Celeste? To je vrchol. Ne, ne, klid, jak říkám, jenom fakta. Poslyš, itineráře leteckých spojení, časy odletů, odporují tvé verzi. Už o tom dál nechci mluvit, vždyť mě urážíš, Oreste. Mami, prosím tě, řekni mi pravdu. No tak, jela si navštívit tetu Celeste před její smrtí? Ne. Je to tak? Ne. A děláš velkou chybu. Tak jo, no tak mi vysvětli tu mnohamilionovou investici, kterou si vložila do toho turistického megakomplexu. Já? Ale já jsem jen menšinová akcionářka. Já jenom spolupracuji s velice mocnými lidmi, ale většina z těch peněz není moje. Už musím jít, mám důležitou schůzku. Ahoj. Já tě znám moc dobře, mami. Ale já zjistím, co jsi udělala s Valentíněným dědictvím. Ahoj všichni ve spolek. Ahoj, jak je? Ahoj, Beo. Co je to? Můžu vědět, kde jsou ostatní? No, víš, když jsi tady nebyla ani ty, ani Orestes, abyste na to dohledli, tak to takhle skončilo. Ne, počkat. Když jsem šla s Franklinem na oběd, tak jsem myslela, že tu Orestes zůstane a na všechno dohledne. Mm-hmm. Můžu vědět, kde je ten nezodpovědný chlap? Vzal si volno, aby mohl být s manželkou. Co? Co jsi to řekl? Doopravdy o tom nic nevíš. Almudeno, prosím tě, je to důležité. Já musím vědět, jestli Valentína dostala svoje dědictví. Ne, kdepak, mě nikdo nedovolil odpovídat na takové otázky. Takže se raději do žádných řečí pouštět nebudu, co? Almudeno, tak posloucháš mě? Ano, jistě, no jasně, že poslouchám, slyším vás. A je mi opravdu moc líto, že vám nemůžu pomoct, ale přísahám vám na panu Marii, že o tom nic nevím. No to mi věřte. Poslyš, prosím tě, zkus si vzpomenout. Nepamatuješ si například, jestli do vašeho domu nechodili nějak moc často právníci předtím, než teta zemřela, nebo pár dní potom? Co říkala Valentína? Je pravda, že bych mu moc ráda řekla, že ta harpie, ta jeho matka, všechno ukradla. Ale slečna Valentína by mě zabila.
Ne, řekla jsem vám, že nic nevím, nic jsem neviděla, nic jsem neslyšela, přísahám na panu Marii. A kromě toho, Bůh chraň, abych se pletla do rodinných věcí, pane. Je to ničema. Orestes je prostě nezodpovědný. No jak může odejít z natáčení a jít se klidně bavit se ženou? Orestes je tady šéf. Záleží na něm, kdy to bude a kdy ne. Tahle zakázka je taky moje. A já si promluvím s panem Juanem Angelem a požádám ho, aby ho sesadil z funkce, protože ji prostě nezvládá. No tak se uklidni. Jediné, čeho můžeš dosáhnout, když se budeš stekat, budou vředy nebo infarkt. Jinak nic. Ale já si to s ním vyřídím, jenom co se mi dostane do ruky. A potom ho už nikdy ani nenapadne odejít z práce a jít se bavit s tou svou pitomou ženuškou. Holčičko, teď to na tebe prasklo. Děvče, ty se nerozčiluješ, protože Orestes odešel. Zlobíš se, protože Orestes čiky, proto to je. Co mi tím chceš jako říct? Nedělej hloupou, ty moc dobře víš, o čem tady mluvím. Ty prostě žárlíš. Jde totiž o to, že Oresta Villanuevu pořád miluješ, to je všechno. Ne, blázen si ty, vždyť ty toho chlapa miluješ i potom, co ti provedl. Ach, ne, samozřejmě, že ne. Láska, kterou jsem cítila k Orestovi, je mrtvá. To on sám je zabil tím svým věčným lhaním. Valentino, možná oklameš všechny kolem má milá, jenomže mě ne. Ty přece dobře víš, že jsem jedna z mála lidí, kteří tě dobře znají. Ale ty znáš Valentínu, která odešla, Beatrice. Znáš Valentínu, kterou všichni kolem podváděli, ale já jsem jiná. Jo, máš pravdu, má milá, ten jed ti moc prospěl. Poslyš, děvče, měla bys toho využít. Patentovat to a vydělávat na to. No tak, Beatrice, tohle není k smíchu. Podívej se, málem jsem vinou toho ničemi a jeho matky umřela. Máš pravdu a víš co? To je to neštěstí. Vždyť ty miluješ svého kata. Ne. Ale jo, i když to zapíráš, tak toho muže pořád miluješ. Beatrice, ty mě neznáš. Jediné, co cítím k Orestu Villanuevovi, je nenávist. Vždyť já toho chlapa nesnáším. Můžeme? No jasně. Beatrice? Jo, hotovo. Výborně, začneme. Pane režisére, je to vaše. Do toho, přátelé, všichni na místa. Tak hudba, akce! A stop! Oh, perfektní, byli jste všichni vynikající. A to všechno je jen díky tobě, Bejo. Jsi báječná, dokončila si to v rekordním čase, co víc chceš? Říkala jsem, že to nakonec zvládneš, miláčku. Dokázala jsi to, je to skvělé. Dobře, dost vážení. Děkuju, že jste mě v tom nenechali. Končíme. Tak dobře. Okamžik, ať nikdo nikam neodchází. Tohle to je na nic. Ta reklama se nepovedla. Jak to, že je to k ničemu? Ty klidně přijdeš a zkritizuješ mě po tom, co jsi na celý den zmizel a bavil se se svou ženou? Moment, prosím. Tak já? Co? No promiň, ten, kdo se šel tady bavit s policajtem, si byla ty. Že prý jen na oběd, jasně. Ne, kdo ví, kde jsi s ním byla? Tak dost, Oreste, mě tady urážet nebudeš. Už je jasné, že ani na chvilku nemůžu odejít z práce. Vždyť je to úplně na nic, Bejo. Tohle umí i začátečník. Ty jsi neschopná. Ale jsem schopnější než jsi ty. Dávej si pozor na jazyk, slečinko. Nezapomínej, že jsem výkonný producent agentury a tvůj šéf. To už je vrchol, miláčku. Děláš tady, protože ředitelem je tvůj otec. Ale pochybuji, že máš k tomu vůbec schopnosti. Myslíš, že jsi lepší než já, viď? Dobře, dokaž mi to. Tak si tu reklamu projdi. Oprav chyby a natoči znovu. A uvědom si, že jsme nejlepší produkce v téhle zemi. Já ti dokážu, že mám pro práci v téhle firmě daleko lepší předpoklady, nežli máš ty. Takže přátelé, do práce. Vraťte se prosím na svá místa. Honem, dáme se do toho všichni na místa. Tak jedem na svá místa, vážení. Dobře, tak to pojedeme znovu. Počítám do pěti. Jedna, dva, tři. Počkat, okamžik. Okamžik, vážení, ještě se na to podívám. Beatrice, prosím tě, oprav Deboře make-up. Jo? A Rosy také, myslím, že se leskne. Chlapci Moment, promiňte. Alejandro, chci, aby se chlapci postavili za dívky. Počkat, okamžik. Alejandro, nedělej to. Poslyš, Oreste, jde o to, že ty kalhoty jsou unisexové a když neuvidíme pánské modely, budou si zákazníci myslet, že jsou kalhoty jenom dámské. Tak dost. Shodněte se, ano. Jak to tady bude? Poslyš, Oreste, ona mi říká... Já to slyším, Alejandro. Tak dobře. Dobře, slečna má skutečně pravdu. Tak ať stojí chlapci vedle děvčat. To se mi snad zdá. Co to s těma dvěma je? Když si nepospíšíte, tak si hledejte jinou modelku. Mě to přestává bavit. Ty nebudeš měnit koncept téhle reklamy jen proto, že se ti chce. A ty nebudeš obcházet moji autoritu. Budeš mě ctít jako šéfa, nebo půjdeš? Oreste,
Ty jsi nezodpovědný, neuvědomuješ si, kolik peněz agentura vyhazuje oknem jen proto, že se tady se mnou pořád hádáš. O to se neboj. Řeknu otci, aby celou tu finanční částku strhnul z tvého platu. Konec konců chybu si udělala ty. Oreste, prosím tě, chovej se slušně. Dobře, tak se tady podívej na tu moji verzi té reklamy, ať se to konečně vyřeší. Je to k ničemu, Bejo. To nemůžu klientovi předložit. Když to udělám, tak stáhne zakázky z naší agentury. Dobře, víš, že je můj návrh vynikající. Ale rozhodně, kdyby byl špatný, je to i tvoje vina, a nebo líp. Je to víc tvoje chyba než moje, protože jsem s tebou chtěla několikrát mluvit, ale ty se zvěnoval obskakování své ženušky. Víš, v čem je tvůj problém? Věnuješ se víc lovení mužů než své vlastní práci. Poslyš, tak takhle se mnou nemůže. Přiznej to. Nejdříve si koketovala s Alejandrem. Potom si pobláznila toho pitomce Kareňu. A pak si udělala to samé se mnou. Poslouchej, kolik mužů ti ještě schází do té tvé sbírky, he? Jeden. Jen jeden, který nebude zbabělý jako ty. Tak už jste se dohodli? Hele, vážení, jestli to ještě pořád nevíte, navrhuju, abychom pro dnešek skončili. To bude nejlepší, protože jestli se budete pořád dohadovat, tak tahle reklama skončí opravdovým fiaskem. Tady se nic končit nebude. A tuhle reklamu dokončíme ještě dneska večer. Poslouchejte slečnu Bejo de la Rosa. Bude to tu mít všechno na povel. Nevážně? To není možné. Konečně ti došlo, kdo tady má pravdu. Díky, pane. Já jdu do kanceláře. Jsem si jistý, že když tu nebudu, tak se ti bude daleko líp pracovat. Ne, Oreste, počkej. Neodcházej. No tak nebuď přece hned uražený. Zůstaň tady, tvůj názor je důležitý. Ty jsi tady šéf a to já ctím, i když tomu nevěříš. Přestaň ztrácet čas. Dělej svoji práci. Protože my dva si spolu promluvíme později. Co mi tím chtěl asi říct? Výborně. Ano, perfektní, přátelé, děkuji, dopadlo to skvěle. Fenomenální, fenomenální, je mnohem lepší než ta první holka. Ty tuhle práci fakt umíš, co? Blahopřeji ti, Bejo, musím uznat, že to dopadlo báječně. Děkuju, ale vy jste byli taky úžasní, vážně. Díky, drahoušku. Takže všichni jsou spokojeni. A ty? Jo, myslím, že až teď to splnilo všechna moje očekávání. Dobře. No a jelikož moje práce na reklamě skončila, jsem hrozně unavená a je pozdě. Půjdu, nashle zítra. Jak zítra? Ne, je mi líto, pro tebe žádné zítra už není. To nechápu. Pracovala jsi tady do dneška. Asi propuštěná. Snažil jsem se s tebou vycházet, jak to šlo, děvče. Ale ono to nejde. Ty jsi totiž konfliktní člověk. Tak konfliktní? A ty? To ty můžeš za to, že má tahle agentura tolik potíží? Jsi nezodpovědný. Zítra brzy ráno se můžeš zastavit pro svůj šek s odstupným. To není možný, Oreste se zbláznil. To nevidí, jak je ta Beja talentovaná. No, to nemůžu popřít, ale vůbec mi ta ženská nesedí. Vlastně jsem ráda, že odejde. Oreste, tohle mi přece nemůžeš udělat. Je mi to líto. Taky jsem to nechtěl řešit takhle, ale ty jsi mi nedala jinou možnost. Smích se s tím, Bejo de la Rosa. Už jsi propuštěná. Všem děkuji, přátelé. Odvedli jste vynikající práci i přes všechny okolnosti. Naschledanou. Stejně nedosáhneš svého, Oreste. To ti přísahám. Pardon, dobrý večer. Promiňte, já vás nechci rušit. Bejo, počkej, co je ti? Proč pláčeš? Já jsem totiž přišla o práci Franklina. Právě mě vyhodili z agentury. On to udělal úplně především, jen aby mě ponížil. Je pořád stejný, ničema jako vždycky. A to jen proto, že má peníze. To je mi líto, zlatíčko. Ale víš co? Bez peněz a bez práce budeš muset opustit penzion. Poslyš, Consuelko, já ti teda něco řeknu. Beja není v penzionu nájemnice. Beja je totiž host naší milé Sasy. Já tě sem nezvál, Juane Angeli, tak i hned odejdi. Počkej, Sasu, prosím tě, dovol, abych ti aspoň jednou v životě mohl něco říct. Bejo, no co se ti stalo, miláčku, a kvůli čemu pláčeš? To nic, Saso, ne, tím se netrap, to není důležité. Jen řekni pravdu, Bejo. Řekni panu Vianuevovi, že tě Orestes vyhodil z reklamní agentury. Co si to řekl? Orestes Vianueva je nezdvořák. Jak jinak by mohl provést takovou nehoráznost dívce, která je tak jemná, kultivovaná a zcestovalá jako je Beja?
Ebejo, a proč tě můj syn vyhodil? S Orestem je těžké vyjít. Od chvíle, kdy jsem k vám nastoupila, mi znepříjemňuje život. Hmm. Určitě mu došlo, co je zač, a odkázali, kam patří, že? Ach, Konzolko, proč jsi na ní pořád vysazená? Já si myslela, že to všechno zvládnu sama, ale vážně to nejde, je to nemožné. Dobře, já si... A dneska už to bylo zcela neúnosné. Děvenko. Zachoval se ke mně tak hrubě, že jsem mu musela dát políček. Výborně, výborně. No, takhle to nemůže zůstat. Musím si s Orestem velmi vážně promluvit. To bude nejlepší, pane Vianoevo. A měl byste synovi pořádně vyčinit. Bejo, čekám tě hned zítra ráno v agentuře, ano? Je mi to líto, pane Vianoevo, ale nemohu připustit, aby mě vaše žena a váš syn ponižovali, jako ponižovali mou přítelkyni Valentínu. Víš, jsem tak šťastná, že jsi sem přišla. Prostě jsem si vzpomněla, jak se vyprávěla o penzionu své tety, a tak jsem šla sem. Nikde na světě není líp než právě tady. I když bych tě mnohem víc potřebovala tam, v sídle Vianuevu, abych věděla o všem, co dělají Olympie a Orestes. Toho fakt tak nenávidíš. Vím určitě naprosto jistě, že ty bonbony neotrávil on. Orestes tě miluje a tohle by on nedokázal. Ach, prosím tě, nymfo. Jedinou ženou, kterou miluje, je Chikinkira. Od chvíle, co se vzali, se na minutu neodloučil. Jenomže jen ve dne, protože v noci, kde pak. Vždyť Orestes spí ve tvém pokoji, Valentíne. Co jsi to tady právě řekla, nymfo? Proč jsi tomuhle děvčeti řekla, Valentíno? Tak mi to i hned vysvětli. No, tak mi to vysvětli, nymfo. Tak proč si řekla Beje Valentino? Já ne, kde pak, to jste musela přeslechnout, víte, někdy člověku zalehne v uších a pak slyší něco jiného. Jo. Mně se to stává pořád. No víš, jde o to, že nymfa mi zrovna říkala, že Orestes chodí spát do Valentíny na pokoje. Aha. A tak si zaslechla její jméno. A možná, i když popravdě... Ty se, Valentíně, vůbec nepodobáš. Promiň mi to, Bejo, ale moje káčátko je daleko. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré ráno. Saso, to je ta kazeta od paní panenky. Odnes ji do televize a popros je, ať ten záznam odvysílej. Jistě, velmi ráda, Franklíne. Bejo, drahoušku, chci se tě zeptat, jestli by nebylo lepší, kdybys už do agentury Vianoevu nechodila. No, dost jsem o tom přemýšlela a... Rozhodla jsem se tam jít. Ale proč tam chceš jít, Bejo? Řekni proč. Aby tě ponižovali a posmívali se ti jako kdysi Valentíně? To se mi nestane, Franklíne. Ke mně se budou muset chovat slušně, protože Orestes ani Olympie si na mě nepřijdou. Ne.